Lidi, my vás vítáme u nového videa, úplně u prvního, jo. Doufám, že se vám tady to video bude líbit. Doufám, že na tomhle videu bude aspoň 10 odběratelů a 10 lajků. Zkuste to dát takhle přesně, 10 lajků a 10 odběratelů. Jsem se tady se sestřenicema, kanál se jmenuje KPČ, vlastně jakoby, to je zkrátka Krompašská prázdninová četa. Ano, takže si vyhledejte do vyhledávače KPČ. A jdeme se teďka podívat z výhledu, vlastně jakoby z mého výhledu. A právě, že my vám ukážeme room tour. Takže tohle je náš výhled z okna. Prostě z mého pokoje, OK? Zahrada, auta, kostel, prostě barák, jo, prostě výhled z každého pokoje, podle mě, pokud nebydlíte v paneláku. Takže teďka jdeme do obýváku. Tady právě na nás čeká sestřenice číslo 1. Čau. Tak, tohle je náš obývák, jo, prostě trošku zastaralá moda, prostě trošku jako u babičky a dědy. Takže tady to, televize trošku zastarala taky. Jdeme se podívat z okna. Takže tady máme tohle trošku horší výhled. Máme tady střechu, Tamhle komín, tamhle jsou sousedi, tamhle vidíme komín, no, sousedí, Jsme v takové menší vesnici, Krumpach, to jen tak nikdo nezná. A jdeme se podívat do kuchyně. A tady na nás čeká sestřenice číslo 2. No, tohle je kuchyně, to prostě po babičce, jo, takže prostě stará móda zase, jo. Tady výhled z okna. Tak otevřeme okno. Zase na souseda, na jeho zahradu, jako má docela pěknou zahradu. No, tady jeho sekačka, jmenuje se Pepa, jeho barák a pak tady ještě náš známý soused, jo, má tady i tam bazén, zahradu, prostě všechno pěkný. Teď se půjdeme kouknout na chodbu. A teďka se jdeme kouknout na chodbu. Na chodbu. A tady na nás čeká sestřenice číslo 3. Takže chodba, teď si rozsvítíme, to je ta, prostě světlo. A ještě Tady, když dáte 10 odběratelů a 10 lajků, tak půjdeme na půdu, to je nejtajemnější. moc to nevidíte, ale protože tady je tma. A tady zákaz zvířat. Ano, nemůžou tam zvířata. Chcete vidět záchod? Tak se koukněte. Wow, fakt hezký záchod. A jo, máme tady fakt hezkou fotku. Prosím, nekomentujte to. Děkuju, ano. Máme tady ještě takovou mini poudičku, takový spíš taková skladba, no prostě. No a už jdeme to. A řekneme vám, jak v příštím videu vám řekneme, jak náš kanál vzniknul, jo? Takže čau! čau!